jsme se do dalšího festivalového dne. Dneska vám ukážeme projekci pohádky Láska na vlásku, mají doskouzlané školky, ale také výstavu IQ Park. Hrdinu pohádky Láska na vlásku, prince Matěje, bedlivě hlídají na hradě, aby byl v bezpečí. Kvůli hrozící válce ho chce otec zasnoubit s princeznou Beatrix, kterou Matěj ale vůbec nemiluje. On by rád poznal obyčejný život a po setkání s Tomášem, obyčejným vesničanem, se mu tato možnost naskytne. Vymění si proto oblečení a dohodnou se, že se na jeden den prohodí. Jak tento střet dopadne? Mezinárodně obsazený film natočila Mariana Solčanská. Inspirovala se dílem Marka Twaina Prince a chuďas. Doprovodným programem se dnes prolínalo jméno režiséra Karla Zemana. Jeho tvorbu přiblížil například animační workshop. Účastníci si můžou vyzkoušet klasickou animaci, ploškovou techniku, že se všechno vystříhá z papíru a pak se jednotlivě natáčí pod kamerou části, které vytvořili. Jak workshop souvisí s tvorbou Karla Zemana? Karel Zeman byl jeden z nejlepších tvůrců trikových filmů. My vlastně v muzeu, ve kterém pracujeme, děláme workshopy klasické animované tvorby, která vychází vlastně z jeho filmu, z jeho principu triků. Karel Zeman natáčel vizuálně originální filmy, inspirované ilustracemi z románu Jules Verna. Vědecko-fantastický snímek na kometě, který mohli diváci zhlédnout na tematické projekci, sleduje osudy vesmírných trosečníků. Festival nejsou jenom filmy, ale i výstavy. Třeba výstava IQ Park se skládá z exponátů a hlavolamů, které si návštěvníci mohou vyzkoušet. K vidění jsou například optické iluze, ježek v kleci nebo pyramida z koulí. Díky oblíbené Majdě se návštěvníci festivalu mohli odstnout v kouzelné školce. Čekalo je odpoledne plné zpěvu a zábavy. Jak se vám pracuje s loutkovým partnerem Františkem? Báječně, i s Faninkou. Oni jsou to takový sice hrozný rošťáci, ale jsou báječní. Kde jste nazbírala inspiraci a zkušenosti k vystoupením? No tak asi, když jsem byla malá, tak jsem si ráda hrála, pak když jsem měla svoje děti, tak jsem si ráda hrála a to mě vlastně nepřestalo do dneška bavit. A jedem! Já jsem vlak a rachodí. Já jsem vlak a rachodí. Druhý festivalový den je za námi. Zítřek bude věnován mediální výchově.